Ale řekněte mě, tak to je taková kuriozita té současné koalice. Vy jste tam ANO, vy a ty sociální demokrati a vy a i ANO v obě partaje furt říká to, ale my tam nemusíme být v té vládě. To říkáte v obě strany pořád. To je taková zajímavá věc, že člověk by si řekl, že když jdete do voleb, takže tam jdete, protože chcete mít tu moc, abyste mohli měnit poměry v zemi. A je zajímavý, že v obě strany říkáte, když jste politicky každá jinde, že tam nemusíte. No, já myslím, že to je unikátní situace právě v tom, že když chcete něco změnit, tak samozřejmě nezáleží pouze na tom, jestli něco změníte, ale kolik toho změníte a za jakých podmínek. Protože někdy samozřejmě k tomu potřebujete vyšší výkon nebo nižší výkon a někdy ten kompromis musí být vyšší nebo nižší. A ten základní problém politiky je v tom, že nejsou často dobrá řešení, ale jsou méně špatná. A vy někdy musíte udělat ten kompromis tím, že trochu ustoupíte a jde o to, kde ta třtina se jaksi už nalomí. To znamená, kdy už přesáhnete a když se dostanete do situace, která je pro vás velmi málo komfortní, tak samozřejmě, tak jak to někdy bývá, některé strany se hrnou do vlády, hurá, budeme tam a je celkem jedno, jako jaká budou ministerstva a kolik jich bude a jestli to v tom programu bude, hlavně, že tam budeme a to je to nejdůležitější, abychom splnili ono, co jeden klasik. Ono, tam jsou hladoví straníci, co chtějí do funkcí. Jeden klasik, aby se splnilo jeho výrok, že vlastně politická strana je taková malá personální agentura. No. Tak to u nás úplně není, protože spoustu takových lidí nás opustilo v dobách velmi složitých, takže my máme teď poměrně unikátní situaci, že takových lidí u nás je poměrně málo a ti, kteří zůstali, tak v drtivé většině jsou srdcaři, takže v tomhle to je uvidíme, jaký jsou srdcaři ještě, ne? Tak já věřím, že aspoň ti, kteří to s námi táhli ty 3 roky a třeba byli ochotní zpátky na kupu a popírám, 2-3 srdcaři tam budou určitě. No to bez pochyby. Ono mezi 30 tisíci členů téměř, tak ono se najde aspoň 3 srdcaři. Já vím, tak to je zajímavý u těch lidovců, že vy máte tolik členů, ale pořád ubývají, ne? Už od roku 90 ubývají 2-3-4 tisíce ročně. To je jeden z problémů, myslím, o kterým se mi čet, to není z mý hlavy český politiky, že ty strany vlastně mají málo členů. Já si to myslím taky, na druhou stranu je to trend, který je celoevropský a není to jen otázka politických stran. Protože když se podíváte na spolky, tak kromě dobrovolných hasičů, tak téměř všichni se jejich počty snižují. Včelaři, myslivci, sokolové, orlové, všichni se snižují a je to podle mě výsledek toho, že vůbec lidé se nechtějí združovat, nějakým způsobem vázat. No, se združují na síti, jsme všichni online, jo? Tak to je. A já jsem u myslivců, forlu, všude, ale na Facebooku. A já jsem u nich i fyzicky, jak u myslivců, tak u orlů. A fyzicky. A online ne? U orlů ne a u myslivců myslím, že jsem v nějaké skupině myslivost. No, zaujalo mě, vy jste najednou začali, to bylo zajímavé, říkat, že hrozně chcete to ministerstvo zemědělství, což se dá pochopit tím, že velká část těch vašich voličů jsou malí zemědělci, že jo? Jsou nebo ne? Tak samozřejmě to tak je, ale někteří jsou i velcí zemědělci. Ne, zemědělci teda, no a hodně malých. No tak proč jste chtěli to ministerstvo zemědělství tak strašně? Protože kompetence, kterou nám veřejnost přisuzuje, je právě v tomhle, v té oblasti venkova, samozřejmě zemědělství, která s tím úzce souvisí. A my jsme v podstatě dostali nabídku, kde nebyla ani jedna z těch věcí, v které tu kompetenci nám lidé nejvíce přisuzují, a to je rodina. Ale nějak pozdě jste s tím přišli. To není pravda, já jsem to řekl. Nebo trošku později, než jste mohli, ne? Já jsem to řekl panu předsedovi Sobotkovi hnedka z kraje. Jo. Ale no, asi, měl jiný starosti. Asi to neslyšel. No. On měl jiný starosti. No, na druhou stranu, vy máte být místopředseda vlády pro vědu, že jo? No, spíš pro výzkum, vývoj, inovace, než pro vědu jako takovou. No, výzkum, vědu, inovace. No, to je ohromně důležitý. To bez pochyby je. To je jedna z věcí, která tady velmi vázne. No, poslední dva premiéři si to vzali pod sebe, protože dříve bylo už několikrát tato oblast pod vicepremiérem, který k tomu byl určen a bylo vidět, že na to neměli příliš času. No, ale tak máte už trošku koncept, co s tím, protože to je tady ohromný problém rozvoj vědy a peníze na vědu a do toho vždycky to někdo posuzuje, jestli se využijou, jaký jsou výsledky vědy, to taky je problém. Posuzování těch vědeckých výsledků a tak dále, tak chystáte se na to trošku?
Že byste to zlomil v dobrým slova smyslu? Bez pochyby, já myslím, že i všichni ti tři velcí hráči, kteří tam jsou, to znamená Průmysl, Akademie věd a Vysoké školy, tak se všemi, se kterými jsem se zatím sešel, tak to velice kvitují, že bude jeden člen vlády, který se tomu bude plně věnovat. Sešel jsem se i s lidmi z různých agentur, které mají financování na starosti, dnes třeba i s panem předsedou Akademie věd, takže já jsem přesvědčen, že ta očekávání jsou velká právě proto, že tady byla určitá frustrace z toho, že o tom všichni hodně mluvili, ale v podstatě to nechali svému osudu. A prosím vás, teď se probírají ty náměstci, že? Jestli teda se ty strany budou hlídat těma náměstkama, nebo nebudou, nebo jestli si tam dají svoje odborníky, nebo tak, tak co si o tom myslíte vy? Já se domnívám, že to není nic neetického, nic nestandardního, že to je v pořádku i z toho důvodu, že vlastně každá strana má nějakou prioritu a v podstatě, když nemá ministra na tom jednotlivém rezortu, tak si na nějaký úsek, který je pro něj hodně prioritní, který třeba hodně akcentuje v programu, tak si tam dá člověka. Špatně je, když to je člověk, který tam jen kvůli tomu, že je buď v té straně, nebo že ho tam dá, ale musí to být člověk, který je odborně zdatný a mravně jaksi vyspělý, takže já teď jsem nabídl panu předsedovi Babišovi člověka, za kterého můžu dát ruku do ohně, a tak jsem zvědav, protože zatím říká, že nikoho nechce, tak jsem na to zvědav. No ne, ale tam je druhý problém, to nemyslím tenhle váš konkrétní, že politický strany často říkají, že odborníkem je ten člověk, který se u nich leta tím problémem zaobírá a je u nich ve straně. A ono to často neznamená, že je to odborník. Tak toho konkrétně, koho nabízím, tak ten vůbec u nás ve straně není a není důvod, proč ho nenabídnu. No tak to vypadá, že by mohl být odborník teda. No ne, protože... Já myslím, že tam ten antagonismus není, že se to nevylučuje, i když ne vždy se to slučuje. Protože musíte být rád, že tam za těch 20 tisíc děláte. No a časový snímek, že vás sledovali, co děláte? V 5.30 přišel na vrátnici, v 5.35 se převlék, v 5.37 šel na záchod, v 5.39 si vzal propisku a zapsal se v 5.30. A přišli jsme a byla tam komise, to byli dva veterináři a právník a přišli jsme do toho provozu, přišli jsme na míchárnu, kde je kutr, kde se míchají uzeniny. A já jsem říkal tomu právníkovi, a máte zdravotní průkaz? To já nepotřebuju, ne. Tak jako, já jsem z komise. Já jsem říkal, víte, ale vy ho mít musíte. Tak on šel za tím mým nadřízeným, který byl v té kontrolní skupině, zjistil, že ho fakt musí mít, tak jsem ho vyhodil. Takže s vámi budou problémy asi časem protože předpisy platí pro každého. Jo. Pak se mě zaujalo, vy jste někde řekl, že jste člověk z okresního města, že se k tomu hlásíte, vy jste z Náchoda, že jo, což je krásný město, akorát je tam blbá doprava teda, z Prahy. Nejenom doprava, ale máme ho rádi. No, tak má svoji velkou tradici Náchod a my to tam jezdíme s divadlem, ale když se řekne Náchod, tak to je celý den cesta. No, abyste pochopili, ne do Náchod, ale přes Náchod. Přes Náchod. No, ale vy jste řekl, že se k tomu hlásíte a že nejste rozhodně součástí, nebo nechcete být součástí té společnosti, kde jsou citrusové plody na pánské toaletě. Mm-hmm. A co s tím máte jako za problém, nebo co? No, já jsem z rodiny, kde, jak říká můj táta, sídlem se nešeredí. To znamená, cože? Sídlem se nešeredí. Sídlem se nešeredí. To znamená, že kdo nedojídá, toho na vojně nezastřelej, jak říkali moje babičky. Tím, to znamená, že jídlo je něco, s čím se musí zacházet velmi opatrně a co se nevyhazuje ani když je dostatek. No a když je to dostatek. V toaletě, tak to není vyhozený. To určitě ne, to je použito opravdu výborně, to máte pravdu. A třeba já, když jsem přišel na masokombinát, tak tam každý 7 ráno se hodnotily výrobky, to znamená, ta denní produkce se senzoricky posuzovala. S tím, že tam samozřejmě nemůžete sníst toho hodně, protože když je tam 30 výrobků, abyste se předspával, měl byste 40 kilo za 20 minut nahoře, tak tam mě hrozně vadilo, když se ukrojil kousek salámu, takže mě toho kousli a vyhodili. Jako, jo, to mě přišlo jako neúcta k tomu, přece můžu si ukrojit půlku tálku. Čili vám vadí ta neúcta toho, že jsou citrusové plody v té... Citrusové plody podle mě nepatří do pisuáru. No a třeba na Kubě to je levnější, než se na ty desinfekční vejce, že? Já vím, to je, ale... Rozumíte? Na Kubě jsem nebyl, ale... To je 100 kilo pomerančů za jedno vejce.
Ale jak zase říkají moji rodiče, čeho nejvíc, tím se má šetřit, protože od toho to začíná. Takže tak já jsem byl vychován a není to můj svět. Ne, tak já to chápu. Mě to zaujalo právě, že si to tak, jak si dáváte do té specifikace. No, je to tím, že i v té rodině prostě potraviny byly vždycky tím, čím se živili moji předci. No to všichni tady máme předky, co se živili potravinama, jinak bychom tu nebyli, že jo? No tak, jako takhle si zobnul trochu kamení, taky není špatný, no. Ale a myslím výrobou potravin, ať už to byli řemesníci nebo drobní rolníci, někde od 18. století minimálně žijem v okolí Náchoda na 20 kilometrech čtverečních, jak z babičiny, tak z dědovy strany. Takže to byly všechno drobní rolníci a živnostníci a tohle prostě je tak u nás vychováno, že kdo se takzvaně rejpe v jídle, tak ten třeba v očích mého otce teda jaksi moc neuspěje. Neuspěje. Prosím vás, na vás je zajímavý, což je v české politické oblasti poměrně nezvyklý, že vy taky skládáte texty k písničkám nebo básničky, že jo? Já se vám tady přines dvě CDčka. Skupiny 6 na chodníku, je to originální náchodský šanzon, to znamená hudba i text, tak děkuju. Jsou originální, takže tam najdete některé moje texty. A vy jste tam psal některé texty, jo. No to jste z těch politiků možná jedinej, nebo víte o někom ještě? Tak vím, že nějaké říkanky, nebo jak tomu budem říkat, psali někteří politici, ale... Nemyslím teďko, dneska, teďka... v té současné politice, že bychom to vydali jako politickou sbírku. Já myslím, že pokud by ta tématika byla přímo politická, tak bychom se příliš nepobavili. A co je vaše tematika? Tak mezilidské vztahy především a je tam i trochu liriky. A nevypadá to takhle z dálky? No tak ono to je spíš takové to vnitřní drama pod pokličkou. Jo, takže pak to bouchne, myslíte? Tak bez pochyby, čas od času si někdo musí odfouknout, pak buď zatýká se na úřadu vlády nebo něco podobného, takže já se na to těším. Jo, těšíte se jako na to zatýkání doslova? No. No, abyste nebyl pak vykulený. Přijdou pro vás. Tak si musíte vždycky počítat. Jo, To by se mi možná nechtělo, protože když jsem nic neprovedl, proč bych si měl počítat? Takových už tady bylo, co nic neprovedlo. Jo. A dokonce jsou i takoví v politice, kteří si mysleli, že to bylo správně. Dokonce i některý pověsili a nic neprovedli. Já vím, no, ale tak to bylo. Myslím, že nejsou vzory pro tuhle dobu, ne? No tak i v téhle době bylo zavřeno několik lidí, kteří konečně budeme mít paní ministrině zřejmě, která si taky zažila zatýkání a pak se ukázalo, že nic neprovedla. To je pravda, to je pravda. No, takže tady je možné všechno. No a tak co byste chtěl dokázat, jako, nebo co byste si přál, že byste za to období, kdyby to nějak bylo možné, dokázali? Myslíte já osobně nebo jako vláda, jako celek? Ne, vy jako s lidovcema, s KDU. No, abychom si zvýšili kompetenci v tom... Já myslím preference. Víte, preference nejsou důležité. Důležité je to, jak to dopadne u voleb. To mnozí nechápou. Zvýšit si kompetenci právě v té oblasti, kterou budu zastávat já, to znamená, abychom dokázali jako KDU ČSL, že jsme schopni se zabývat a posunout vpřed ty věci, které se týkají dlouhodobých strategií, dlouhodobého řešení hospodářského růstu, protože to spolu úzce souvisí, včetně konkurenceschopnosti. To druhé, aby spousta lidí konečně pochopila ono židovské moudro, že investovat se má nikoli do staveb, ale do stavitelů, že vzdělání je skutečně ta hodnota, bez které velmi těžko můžeme být konkurenceschopní, ale i kulturní. No a to třetí věc, kterou já mám jako velkou ambici, aby to po nás nebylo ještě horší. Stačí, aby to bylo trošku lepší. No tak kdyby to po vás mělo být ještě horší, to bychom si neradi představovali. Tomu věřím. Tomu věříte. A odevři ten kufřík až ti mávnem a tak. No jo, tak to bylo tak. No ale pro tu vaší práci to bylo asi dobrý, nebo... Pro herectví teďko. No vůbec, tak ten charakter rolí, co dostáváte, k tomu inklinuje trošku. No, tak víte co, třeba tak z divadelních rolí, o nich moc není, že jo? Z divadelních to ne. A tak a na divadle se to moc jako neuplatní. Já třeba neznám vůbec hru, kde by hlavní roli měl bodyguard. No že ne, no. No to neexistuje. No. Teda, že byste to pojal moderně a předělal nějakého Čechova, nebo něco. Tak jako třeba je taky bojovník, že jo, v podstatě. Cyrano je bojovník, to je taky takové, no, jako dá se to. Na bodyguarda to předělat je divný, no. To je divný, no, to je pravda. Jako klasický bodyguard od Čechova taky si nevzpomínám. No, museli by se dát tři bodyguardi, jako... Tři bodyguardi místo že by se to přepsali tři sestry.
No, nebo stříček bodyguard, že by se udělal. No. Tak já možná v Davidském divadle bychom to dali dohromady. No, tak v Davidském jo. To... Stříček bodyguard, to myslím, že třeba Mirek Krobot by si dal. To by to šlo udělat, no. Kdyby vás o to obsadil a už to vidím na plakátě, stříček bodyguard. No, jasně. To takový, a to je... Nějakou hudbu k tomu? To je vždycky u divadla, jeden prout je tahle ta modernizace klasiky. No, to vždycky. Je pravda. No. Já teda na to nikdy moc nebyl, co vy? No. Takový, tak přijde Otelo nahej na kole. Taky to ne, nemám rád, ne, nebo Cyrano bez nosu a takovýhle věci. No, vůbec že to ne. Je jako nepodstatný ten nos nepodstatný. A že Cyrano je velký jinde a tak. No. Ne, vůbec. Já taky to ne, že no, a Romeo je homosexuál a taky to nemám rád. A všichni jsou nahý a říkají, že oni nám sdělují něco podstatnějšího než ty kraviny, že se měli rádi. Někdy kolikrát ani nic neříkají už. Někdy ani nemluví, někdy napadnou i publiku. No, to je Sebranka taka, hrozná. Tak avantgardní, že jo, někdy, že to. Ale to tam, zavři stát, cože? To ne, no. To s těma chlapama si tam takhle povídáme. No, s chlapama si ale nepovídat o ženských kytary v Praze, že jo. No, to taky, no, když se sejdeme. A když jsem se ptal, co tam, no, tak tam děláme to, no. Tohle, jo. A já většinou třeba vůbec nevnímám, kam jedeme. Takže mě se pak lidi ptají, kde jsi byl a řeknu, A vám se líbí to, že jedete někam? No, prostě jedu a jeme jedno kam. A když jedete s ženou a s dětma? No, tak už musím trošku myslet, ale žena... na takový sporo, jako jedete. Jedu na takový sporo, protože jako moje žena, zaplať pánbu, jako je třeba výborná v navigaci a vůbec v plánování a v matematice a tak. Jo. Takže já se tak jako v podstatě... Hovím. Hovím, no. No, oni ženy na to mají někdy lepší instinkt, na tu navigaci tak. No, protože jako, když jedete se ženou a s dětma, tak jako není jedno, kam dojedete, že jo? No to tak není. Jako s pěti chlapama je to fuk, no, ale u těch s těma to dětma... To je tam, je, s pěti chlapama je všechno jedno no, někdy, přesně tak, no. Ale s těma dětma, no tak ta žena má taky ten instinkt, aby ty děti nějak nezahynuly, že jo? A přesně. Podobně. A taky, aby se nejelo někam, kde se nedá být. No a vy tam takhle pobídete den, dva, zas jedete, nebo jak to je? S těma chlapama, nebo s teďko? S jo, my máme dvě party, no, máme dvě party, no. No tak s těma chlapama. No, tak tam neděláme opravdu vůbec nic. Vůbec nic. No. V tom Rumunsku jsme se teda snažili jako nějak pomoct těm lidem v těch vsích, jako, co jsou v tom Banátu. Aha. A kamarád, který má jazykovou školu, tak jim tam třeba vozí do dneška učitelku angličtiny, protože oni tam třeba neumí rumunsky. A když jako odejdou z té vsi, tak jsou ztracený, protože mluví česky a sejdou z kopečka. Jo, to jsou tyhle ty Češi v tom Rumunu, no, to je známá, Češi, no. Tak tam je to moc hezký, moc milý, tak krásný, tam občas něco přivezli a tak, no. Aha, no a když jedete s tou rodinou? A když jedu s tou rodinou, no tak se snažím nedělat nic, ale tak máte děti, máte, no tak to moc nejde, že jo, znáte to. Teď no už to jsou bude... velký, ne, tak je to je fuk. Jo, my jsou starý jak já už teď. Tak... Já mám ještě malý, kromě jednoho, tak musíte prostě ráno stávat, vařit a jít moři. No, už moc ne, ale jako, pozor, jako, myslím si, že vařit docela umím, protože to mám rád, jako, ale už jsem teda strašně dlouho nevařil, protože mám takový práce a moje dcera je, má bezlepkovou dietu a to je najednou složitý. To není jen tak, to si ukrojíte chleba a najednou ten nůž je jako kontaminovaný a teď musíte někam dát a tak není to tak jednoduché. Ale to, ten bezlepek, to je teď hit sezóny, že jo? To je hit sezóny, no. To má kde kdo. Oni to dřív ani neuměli zjistit, teď to umějí zjistit a zjistili, že to má skoro každý. Skoro každý. No. Já to třeba nemám. Já taky zatím ne, ale u mě se to ani nezjišťuje, protože u mě už to nemá cenu. Je to jedno. No. Já už jsem v té fázi, kdy ten medvěd mě nese a dělám, že jsem mrtvej. A říkáte si konečně. Konečně, no. Ne, ale... Podívejte, pokud doletíte, to bude první velký úspěch. Ano. No ale teď ta představa, že odtamtud už se... A proč se zpátky neletí? Ono to teďko technologicky a finančně úplně nejde. Není možné. Čili zbytek života už tam, rozšiřování Marsu. Tak. Ale tam jako ty podmínky nejsou žádný jaksi romantický. Tak ono se tam asi neletí úplně kvůli romantice, že jo? No asi ne, no ale tak to počasí, třeba to klima, to není legrace tak tam. Tak tam je ta teplota na tom místě, kde se předpokládá... Já máte místo vytipovaný. No, tak no. Určitě. Tak tam je kolem minus 30, takže to není zase tak hrozný. Teploučko na Mars, tam je i minus 100 někde, ano, že jo? Přesně tak, v noci. Minus 30, no tak to ale je blaho tam. Ale to je tak jako pohodička, že jo? Na Zemi jo. Máme hůř občas někde, teď v Americe. No teď v Americe a tady, když je minus 20, tak já mám pocit, že jsem na Marsu teda, ale... No jo, jenomže když jste doma, tak si zatopíte, že jo? No. No a když vylezete ven, tak jste ve skafandru, tak to vám taky zima není.
I když tady na zemi teda ve skafandru úplně ne, ale... No tady by vám taky ve skafandru zima nebyla. No tak vidíte. To ono je rozdíl 6 až 8 měsíců, anebo 6 až 8 měsíců ve smradu někde. Jako. Nebo abych se pak nalekla, jestli tam nebyl medvěd třeba. Že? No, ne a teďko vy tam přijedete, máte to budova, to je všechno? Ten výzkum? No výzkum, no tak hrábnu do země, dám to do tašky, no ale tak... Tam zkoumat nebudete asi, no. Ale tak ta planeta je poměrně veliká, takže... To věřím. No oni budou přijíždět furt nový, ale že jo, má. Tak, a tam hlavně se počítá s tím, že se opravdu bude budovat ta kolonie a budou se zkoumat kromě teda té země, tak jestli je tam nějaký život, jak je to tam s vodou, jaká byla historie Marsu. Já vím, ale to musí zkoumat vědci. No však ti lidé, kteří tam poletí, no, tak budou to, mít... Naše český Jardo, tohle je nějaký starý. A ten si řekne, hodně starý Jardo. Tak já myslím, že... Taková česká věda, pane Bělobrátku, víte. Ne, to nejde přece. No, já myslím, že za těch 9 let se z těch lidí taky můžou stát věci, že se jo? Na to připraví. Naučí se spoustu věcí. A jak jsem říkala, budou sbírat data, která budou zpracovávat lidi tady na zemi no, potom. No dobře, a teďko dejme tomu, co kdyby mezi tím, než odletíte a vybrali by vás teda, třeba jste měla dítě? Tak jak jsem říkala, pokud se dozvím, že pokračuju dál, tak se to dozvím už letos. Aha. Takže to by... Začínalo příští rok ten trénink a aha. Tam už asi na to úplně by nebyl čas. No čas by byl, ale nebyla by vůle. Jako. No tak kdybych se stala zaměstnankyní projektu Mars One, tak bych se asi musela odstěhovat do Holandska a manžel by no, třeba... No byste otěhotněla tam při projektu, to se taky stane. Že byste byla pak vyloučena z projektu Mars One pro otěhotnění. To bych byla, no. No, to třeba s šéfem projektu taky se stane. Já si nejsem úplně jistá, že bych byla jeho typ teda. No to je jedno, já to dávám jako hypotézu, ale ono teda, když by vás vybrali, tak vy byste příští rok odjela na to 9letý školení. Jo. Tak nějak. To je nádherný nápad od těch grázlů. Mají si tam stáhnout takhle na 9 let takzvaně? Koho chtějí? No, tak koho chtějí jo, no v podstatě. No ne, tak jak to bude s vaším financováním v rámci toho projektu? Tak ve chvíli, kdy se staneme zaměstnanci, tak budete placená? Tak budu placený zaměstnanec. Jo? Ano. Od té společnosti, co plánuje ten let, ano. To už vám řekli, jaký bude plat zhruba? Ne. Aha. To možná se pak zjistí, že není pro všechny? Tak jako ve chvíli, kdy mi tam zajistí pobyt a stravu, tak když budu zavřená potom 3 měsíce někde v simulátoru, Marsu, tak mi to bude jedno, jestli zajímá. A vy jste taková, ale nenáročná, no, tak jo, že bych vám to mohl nabídnout já. A slíbíte mi, že pak za těch 9 no, let odletím na Marsu. No ne, dám vám být a stravovat simulátor, no bydlet budete v simulátoru, tam vám řeknu, ať si děláte tu hypotonii, nebo jak se to jmenuje, abyste trénovala. Jo. No a do toho tam dám 3 kamery a budu prodávat práva na to, co vy děláte tam v tom víte baráčku. Co, ale kdyby to bylo jako na těch 9 let a za těch 9 let bych se měla naučit to všechno, co mám možnost se naučit tam, tak já bych do toho šla, protože potom jo. Ty zkušenosti, co tam nabídu, tak budou obrovské. Jo, zase ta zajímavá zkušenost, to je něco no, na mě.